Herzlich willkommen zu einem neuen Beitrag in unserer Reihe Mein Weg zu unseren Deutschen. Nach Eva Lustigova haben wir heute den Regisseur, Schauspieler und Drehbuchautor Jerzy Hawelka zu Gast, der über seine persönliche Wahrnehmung und Beziehung zu den Deutschen aus den böhmischen Ländern sprechen wird. In seinem Fall ist es eigentlich auch eine ursprünglich eher mährische Perspektive. Er ist nämlich in Iglau, Ihlava geboren, hat das Iglauer Gymnasium besucht, dann an der DAMU, der Divadelní Fakulta Akademie Muzických Umění, alternatives Theater und Puppentheater studiert. Er ist eines der Stammmitglieder des Theaterensembles Vostopet, das bekannt wurde auch durch die Aufführung Dechowka Blasmusik, unter anderem auch hier in München zu sehen. Das werden wir später auch noch etwas thematisieren. Dann war er einer der Mitbegründer eines großen Dokumentarfestivals in Mitteleuropa, ebenfalls in Jihlava, mit dem Titel Jihlava. Und außerdem ist er auch bekannt geworden, gerade in den letzten Jahren, als Regisseur und Drehbuchautor für den Film Vlastnici, also die Eigentümer, einem höchst unterhaltsamen Streifen über eine Wohnungseigentümerversammlung, für den er 2020 auch den Český Lev, den böhmischen Löwen, gewonnen hat, den höchsten tschechischen Filmpreis. Dieser Film wurde zuvor auch als Theaterstück realisiert nach seiner Vorlage. All das, wie gesagt, werden wir auch im Anschluss vor allen Dingen natürlich die Beziehung zu den Deutschen etwas näher thematisieren. Sein Beitrag heißt die innere Kolonisierung und ich darf ihn nun bitten, seinen Beitrag vorzutragen. Dankeschön. Hallo, danke für die Einladung. Also ich versuche jetzt meinen Text, den Wolfgang übersetzt hat, auf Deutsch zu lesen. Es wird ein bisschen schwierig sein, aber besonders für Sie, die Zuhörer. Also, die innere Kolonisierung. Ich stamme aus Iglau, was in einer so genannten deutschen Sprachinsel liegt, beziehungsweise lag. Was verbirgt sich hinter diesem Begriff? Das Wort Insel soll offensichtlich die Tatsache unterstreichen, dass es sich nicht um eine klassische, wie im Grenzgebiet gemischte Bevölkerung handelt, sondern dass eine bestimmte, in diesem Fall eine deutsche Minderheit, inmitten eines anderen, in unserem Fall tschechischen Ethnikums, sesshaft wurde. Wobei das tschechische Ethnikum selbst auch eine Insel darstellte, umgeben von hauptsächlich deutschem Einfluss. Das Attribut Sprach fordert wiederum nicht zu einer ethnischen, sondern linguistischen Interpretation auf, also eine Definition eines bestimmten Raums auf Basis der überwiegend gebräuchlichen Sprachkommunikation. Wie entsteht eine solche Sprachinsel? Also lassen wir Wikipedia zu Wort kommen. Die Entwicklung nach dem 16. Jahrhundert, nach der Entgliederung des böhmischen Königreichs in die Habsburger Monarchie und vor allem nach der Schlacht am Weißen Berg, begünstigte logischerweise den deutschen Einfluss in rein tschechischen Gebieten. Einerseits als Konsequenz der Dominanz der deutschen Sprache im Rahmen der Habsburg-Monarchie, andererseits als Folge der Rekatholisierung. Nach den Ergebnissen der Volkszählung im Jahr 1910 lebten in Iglau selbst 21.756 Deutsche und 5.974 Tschechen. In den anderen Gemeinden der Iglauer Sprachinsel waren dies ca. 18.400 Deutsche und 6.100 Tschechen. Also, das war Wikipedia. Ich bin in Iglau im Jahr 1980 geboren, also zu einer Zeit, als in Iglau nur noch wenige Deutsche lebten, falls überhaupt. Aber Vorsicht, es lebten dort viele Menschen, die Deutsch konnten und sprachen. So zum Beispiel meine Großmutter und meine Mutter ist zudem Deutschlehrerin. Die sprachlichen Verbindungen waren 40 Jahre nach dem Krieg also noch lebendig. Zu meiner Schande muss ich gestehen, dass ich selbst nur sehr schlecht Deutsch spreche. Auch daran lässt sich die abnehmende sprachliche Nähe demonstrieren. Nach der Frage, wie kann eine solche Sprachinsel entstehen,
muss notwendigerweise auch die Frage folgen, wie kann es sein, dass sich die deutsche Sprachinsel auflöste? Wohin ist sie verschwunden? Mit anderen Worten, wohin haben sich all diese Deutschen zerstreut? Ich habe nicht vor, auf historische Interpretationen darüber einzugehen, wie es zur Besiedlung unseres Gebiets durch Germanen gekommen ist oder wie etwa zur slawischen Besiedlung, zur Vermischung von Tschechen und Deutschen und Deutschen und Tschechen mitten in Europa. Maximal kann ich versuchen, eine Landkarte mit meinen persönlichen Erinnerungen an etwas zu formen, was wir als deutsch-tschechische Zusammenleben bezeichnen. Während meiner Grundschulzeit habe ich an dieses Thema absolut keine Erinnerung. Die Kindheit und Grundschule habe ich in der Tschechoslowakei erlebt und ich würde sagen, dass ich außer der Tschechoslowakei nichts wahrgenommen habe. Vielleicht noch die Sowjetunion und Amerika, aber nur als eine Art mystisches Land, etwa so wie Atlantis. Falls ich Deutschland wahrgenommen habe, so durch die stärkste Assoziation, das Prisma des Zweiten Weltkriegs. Eine andere starke Verbindung mit meinem Land war mir nicht bewusst. Die einzigen Ausländer, denen wir leibhaftig begegnet sind, waren Angehörige der Roma-Minderheit. Aber warten Sie, nein, das stimmt nicht. Meine Mutter hatte eine Freundin in Deutschland, die sie in der Zeit kennenlernte, als sie an Schwimmwettkämpfen teilnahm und zu diesen reiste, natürlich in das östliche Deutschland. Diese Freundin Gabi kam einmal zu uns, aber ich erinnere mich daran nicht so intensiv wie daran, als wir nach der Revolution zu Gabi fuhren. Dort hatte ich das oft zitierte Aha-Erlebnis an einem Schaufenster, vollgestopft mit Konsumgütern, die man in der Tschechoslowakei überhaupt nicht bekommen konnte. Meine Mama fing damals an zu weinen, aber damals begriff ich nicht, warum. Was mich begriff, gab es einen grundsätzlichen Moment in der Obstabteilung des Supermarkts. Die unendlichen Reihen perfekt glänzender, in die Regale geschlichtete rote Äpfel und die gelb blinzenden Bananen, einschließlich ganz unbekannter exotischer Früchte, werde ich nie vergessen. Der Bruch kam bei mir erst auf der Mittelschule. Dort begann ich mich für Geschichte zu interessieren. Ich fing an, erste kleine Früchte vom Baum der Erkenntnis zu kosten und stellte fest, dass alles komplizierter ist, als es auf den ersten Blick scheint. Je mehr man weiß, je mehr man erfährt, desto komplizierter wird alles. Wenn ich schon mit dem Wort Insel angefangen habe, erinnere ich hier an mein Lieblingszitat von John Wheeler. Wir leben auf einer Insel, die von Unwissenheit umgeben ist. Während unsere Insel des Wissens wächst, wächst auch die Künstlerlinie unserer Unwissenheit. Der Mensch erweitert sich also beim Erwachsenwerden seinen Horizont. Er erfährt mehr und mit jeder neu gewonnenen Information ist er gezwungen, die ganze Anordnung seines Systems von Kenntnissen zu verändern. Jedes neue Detail transformiert die persönliche Werteordnung. Mit anderen Worten, ein größeres Wissen führt zur Meinungsänderung. Zu einem bestimmten Zeitpunkt wurde mir bewusst, dass meine Meinung weit mehr davon geprägt ist, was ich nicht weiß, wie viele weitere Puzzleteile mir fehlen, als davon, was ich weiß. Eine Meinung ist also eher ein momentaner Zustand als eine definitive Position. In diesem Sinne wurde die Geschichte für mich eine unglaublich Abenteuerreise der Erkenntnis, auf der sich meine Meinung im Hinblick auf grundsätzliche Momente der Geschichte ständig neu formierte und wieder änderte. Ich denke, ich befinde mich bis heute in diesem Transformationsprozess. Ein wesentlicher Umstand hat sich jedoch geändert.
Bis zu einem gewissen Zeitpunkt war meine Beziehung zur Geschichte eine Betrachtung von außen. Ich begriff sie als etwas schon Abgeschlossenes, was man studieren, durchsuchen, entdecken kann. Meine Beziehung zu ihr war die eines Forschers. Geschichte, was mir mich etwa die Möglichkeit archäologischer Untersuchungen, etwas wie eine spannende, aber schon zu Ende geschriebene Geschichte. Dann jedoch brachte mich das Theater zu der Erkenntnis, dass sich auch die Geschichte selbstständig neu definiert, nicht nur meine Beziehung zu ihr. Geschichte existiert nur dann, wenn man sie sich kontinuierlich vergegenwärtigt. Das schließt auch das deutsch-tschechische Zusammenleben mit ein. Wenn ich mich an den ersten wesentlichen Moment erinnern soll, an dem sich mir die Geschichte vergegenwärtige, so war dies der Augenblick, als ich ein eigentlich schon relativ reifem Alter begann, an dem Theaterstück Dechovka, Blasmusik auf Deutsch, zu arbeiten. An der Geschichte eines der Nachkriegsmassaker, das sich in diesem Fall in der Gemeinde Dobrenz, Dobronin auf Tschechisch, in der Region Iglau ereignete. Über die Nachkriegsmassaker an der deutschen Bevölkerung hatte ich natürlich eine allgemeine Vorstellung. Doch nun stieß ich auf einmal auf eine Geschichte, die sich in meiner Gegend abspielte. Die meisten Racheexekutionen nach dem Krieg hatten leider einen ähnlichen Verlauf. Deutsche Zivilisten kamen in den ersten Tagen nach dem Krieg in verschiedene Sammellager, in diesem Fall in ein Feuerwehrhaus, und zu einem bestimmten Zeitpunkt übernahmen Angehörige der Roten Garde der Initiative, die in den meisten Fällen zu den Menschen mit geringerem Moralbewusstsein gehörten. Sie initiierten einen Racheakt, an dem sich, zum Teil aus Angst, auch weitere Einheimische beteiligten. Nun betraf es mich jedoch zum ersten Mal persönlich. Alles spielte sich an einem Ort ab, den ich gut kenne, durch den ich oft durchgegangen oder durchgefahren bin. Das erste Mal betraf mich die Frage, wohin sind die ganzen Deutschen verschwunden, persönlich. Für Dechovka, Blasmusik, recherchierte ich nicht nur historische Quellen, sondern fuhr auch zu den Leuten und sprach mit ihnen. Ich ging auch zu meiner Oma, die sich noch daran erinnerte, wie in ihrem Haus der alte Kauzinger gelebt hat, der als 16-Jähriger auf dem Dobrenzer Tanzball Klarinette spielte, denn zu einem bestimmten Zeitpunkt alle Männer verließen und mit Blut verschmierten Hemden zurückkehrten. Meine Oma erzählte mir auch von ihrer Kindheit in Wiskitna, auf Deutsch Gieshübel an der Iglau. Sie sprach darüber, wie es vor, während und nach dem Krieg war, was sich alles änderte. Konkrete Menschen, konkrete Namen, konkrete Nachbarn. Die Geschichte fängt an, sich in dem Moment zu vergegenwärtigen, in dem wir in sie mit Hilfe konkreter Menschen hineinschauen, durch konkrete Schicksale hindurch. Ebenso ist auch das Massaker auf dem Schwedenschanze nur eine Bezeichnung, ein Stichwort auf dem Wikipedia oder eine erschreckende Statistik bis zu dem Moment, in dem man die Akten mit den Aussagen der Zeitzeugen in die Hand bekommt. Plötzlich werden konkrete Menschen mit konkreten Namen wieder lebendig. Der Unterschied zwischen Geschichte und Gegenwart verschwindet. Ich bin überzeugt davon, dass das Thema der wilden Vertreibung im tschechischen Kontext kein Tabu ist. Es gibt viele Dokumentar- und Spielfilme, geschriebene Bücher. Es wurde sogar eine enzyklopädische Verarbeitung aller Nachkriegsmassaker auf dem Gebiet der Tschechischen Republik herausgegeben. Trotzdem hat sich der öffentliche Diskurs bislang nicht von dem klischeehaften Herumschrauben an dem Wörtchen versöhnen befreit. Die blutigen Nachkriegsmonate schrumpften zusammen auf die Frage,
ob wir schon mit der Geschichte versöhnt sind oder nicht. Ebenso findet die kritische Reflexion von Werken mit dieser Thematik oft auf zwei klar abgegrenzten Feldern statt, entweder als gezielte Geißelung oder als wichtiger Beitrag für das Versöhnen. In beiden Fällen wird die Reflexion des Themas über die Reflexion des künstlerischen Werks selbst gestellt. So als ob das Ganze nur ein Thema wäre, irgendwo außerhalb von uns. Nur, es ist kein Thema. Es sind konkrete Menschen und konkrete Schicksale. Das Thema ist ganz gegenwärtig, es ist in uns. Immer wenn ich damit anfange, an einem neuen Stoff zu arbeiten, lasse ich mich, und nun verwende ich eine Bezeichnung aus der Wikipedia-Definition vom Anfang, innerlich kolonisieren. Ich sauge Informationen, Geschichte, Zusammenhänge auf, die mich dazu zwingen, einen anderen Blickwinkel einzunehmen, die Geschichte in Gestalt eines anderen zu erleben, die Perspektive zu wechseln, Abstand von mir selbst zu nehmen. Ich glaube, bin mir aber dessen nicht ganz sicher, dass das Theater für mich eine Verkörperung dieser permanenten inneren Kolonisierung ist. Meiner Meinung nach ist es heilsam, sich von Zeit zu Zeit von jemandem anderen innerlich kolonisieren zu lassen, einem anderen Menschen, einer anderen Sprache oder ruhig auch durch das ganze Volk. Sozusagen eine Insel in sich zu bilden, zum Beispiel gerade diese deutsche Sprachinsel. Danke. Vielen herzlichen Dank, Jiří, für diesen persönlichen Einblick auch in deine Beziehung zu den böhmischen Deutschen, zu der Geschichte der Deutschen auch in deiner Region, in deine Motivation. Wir werden ein bisschen noch diskutieren und ins Tschechische umschalten und začal bych s prvním dotazem. Přečetl jsem si webové stránky města Jihlavy, například i text o historii. Najdeme tam zmínky o hornicích, řemeslnicích a obchodnicích z celé Evropy, kteří tam přišli ve 12. 13. století, nebo i o tom, že Maria Terezie do města pozvala nizozemské soukeníky. Zmínku o německém mluvící obyvatelstvu a jeho osudu tam není. Proč si myslíš, je tomu tak? Platí to ostatní i pro mnohé další města, obce v Sudetech, kde prostě není zmínka vlastně o německém mluvící obyvatelstvu. Co si myslíš? Jaký je ten důvod? No to jsi mě hodně překvapil, že tam ta zmínka není. Tak na stránkách Jihlavy jsem nebyl. A to je teda zajímavý, jestli jsou tam zmíněni nizozemští kolonizátoři. Tak to mě samozřejmě překvapuje, protože mám skutečně pocit, tak jak jsem to říkal, že jakoby ne možná ani tabu, ale nepřiznávání si toho, že jsme tady kdysi žili dohromady, už skutečně neplatí, že té literatury je hodně. Pravda je, že se zřejmě pohybuju pořád v nějaký bublině mýho kontextu vlastně jako sociokulturního a mám pocit, že skutečně jako ta míra, že jsou památníky, jsou cedulky, jsou zmínky i v Sudetech jako u vesnic, kde byla, nebyla vesnice, jak vypadala, k čemu došlo, tak mám pocit, že se to jako za posledních třeba 10 let hodně rozšířilo, jsou to často dvojazyční nápisy, ale možná, že když teda říkáš, že to tam není, tak pořád je s tím problém na té oficiální úrovni, na té, řekněme, státní linii, no, což mě teda taky překvapuje, protože samozřejmě já jsem jako začal chápat politiku v době, kdy Václav Havel byl prezident a měl jsem pocit, že těch kroků, který on dělá, k nápravě česko-německých vztahů jako bylo hodně, ale je pravda, že od té doby prostě nastoupili další jako Václav Klaus a tak dále a ten oficiální státní diskurs se vlastně možná zase stočil trošku do takového jako zapouzdření, který nám Čechům je velmi vlastní, jo, že zapouzdřit se v tom svým. Konec konců to je velký příběh Československa, který bylo uznáno jako multinárodnostní stát, pomalu typu Švýcarsko,
a dneska je to jako jednoetnické vyčištěná země. No. Mě to jenom připomínalo to, že vlastně i třeba v těch německých, sudetoněmeckých heimat byl, že určité období prostě o tom není zmínka. Třeba o těch letech 39 až 45. Je to i na druhé straně samozřejmě určité tabu, už je to také zlepšilo hodně, ale právě v povalečné době a myslím, že i ještě v 90. letech i tam byl určitý deficit vlastně přiznání i vlastní viny nebo prostě co se týká těch článků o historii těchto obcí a měst. Já bych měl ještě dotaz na tvoji babičku. Ty jsi vyprávěl, že vlastně jsi s ním mluvil o tomto tématu, jak vlastně to česko-německé soužití v té době celkem vnímala, řekla o těch sousedích, řekla něco o těch sousedích a tak dále, ale jak to vnímala celkově, jaký postoj k tomu měla? No vlastně to byl skutečně pro mě takový jako první náhled do toho, jak se žilo, jo? Že to byla doba, kdy mi povídala, že chodila do Jihlavy do školy pěšky z Vyskytný, což je asi 14 kilometrů a bavili jsme se celkově jako o tom životě kdysi, no ale potom samozřejmě, když jsem se jí začal ptát konkrétně, tak ona mě brala k barákům, kde bydleli Němci, říkala, jak se jmenovali, říkala, jak pomáhali někteří během války, jak někteří Češi zase po válce se snažili mírnit ty dopady na Němce, ale taky říkala, jako jaký sousedi, procházeli jsme baráky, jaký sousedi vlastně byli hnedka při jako začátku že války hodně protičeský a naopak, který po skončení války byli hodně protiněmecký. A jako pochopil jsem, že každá ta vesnice vlastně byl nějaký vzorek sociologický té společnosti, který myslím do dneška platný je. Že do dneška je to živý, to je jako jednoznačný. Do dneška existují baráky, kde některý lidi jsou třeba v kontaktu s Němci, kterým patřil kdysi ten dům a znám případy, kdy tam jezdí a znají se. Znám případy, kde v krásný Lípě mají baráky a jako absolutně právě o tom nechtějí vědět, jak k němu přišli nebo jak ho získali. Stejně tak, když zmíníme třeba ty švédské šance, ten masakr na švédských šancích, tak v té vesnici v té oblasti těch karpatských Němců, že jo, v té Dobšiný, tam je to pořád živý a nemluví se o tom skoro vůbec. Jsou tam lidi, kteří se ještě pamatují, ty, kteří se vrátili z toho transportu a pořád tam jsou třeba věci, naučnice nebo různý konkrétní předměty, které jsou navázané na tu dobu, kdy jako došlo k těm exekucím a ty lidi to zahazovali, ty cennosti, které měli někam do trávy a tak. Takže evidentní, že to je pořád živý, ale spojil jsem si to s tím teda, když jsem s babičkou procházel tu Vyskytnou, kterou já jsem si pamatoval jako vesnici, kde byla vždycky pouť a bylo to pro mě takový svátek, že se sejdeme v té staré chalupě a pečou se koláče. No a najednou to byl úplně jiný pohled na tu vesnici, najednou skutečně barák od baráku mi začala vyprávět, jak se jmenovali příjmení český, příjmení německý, jak se měli příjmení na český, radši po válce a do dneška tam jako je jedna paní sousedka, nevím jestli žije, protože babičce je 97 a žije teda pořád, která měla německý příjmení a nespomenu si jaký, jejíž potomci tam vlastně jako zůstali, jo, v té Vyskytný, no. Mluvili jsi také o tom, že určitý slom byl ve střední škole. Měl jsi tam nějakého fascinujícího učitele, nebo co k tomu přispělo, že tam, nebo prostě tím věkem taky se to začalo změnit, nebo jaký byl ten původ vlastně? Bylo to určitě dobrýma učitelema na tom gymplu, na češtinu, na dějepis, na občanskou nauku, ale myslím, že zásadnější bylo setkání s klukama, že tam vznikla taková dobrá parta, která založila vlastně divadlo na tom gymnáziu. A najednou jsme šli jako do hospody a bylo nám třeba 15-16, už jsme si připadali dospělí, ale neřešili jsme jenom, jako co zítra bude ve škole a začali jsme řešit právě zajímavý, nebo z toho pohledu pro mě nějaký zajímavý věci, třeba politický, současný, jo, to byly 90. léta, nástup kapitalismu naprosto divokej a kuponová privatizace, to trošku později, ale prostě krachy bank a tak a
My jsme se o tom začali bavit, si to dost pamatuju, na takový jako najednou pro mě vyšší intelektuální úrovni. Myslím, že nám dělalo dobře, že se cítíme jako víc dospělejší, prožívali jsme hodně volby a nějak tato parta, co vznikla, mě myslím vtáhla do toho občanského kontextu nějakého, že jako člověk se má zajímat o tu svoji komunitu nebo o tu svoji polis, o tu svoji obec. No a založili jsme taky divadlo, se kterým jsme mimo jiné jezdili v létě hrát třeba do Dobronína. No a když jsem se tehdy potom dozvěděl o tom případu, který vlastně začal, nebo na světlo ho dal novinář Mareš a začal kutat a začal dát, podal vlastně trestní oznámení na neznámého pachatele a jihlavský kriminalista přijel a nařídil odkryv té zeminy a skutečně našli se kosti. A pak do toho přišla ta knížka Hermy Kennelové, Hermy Kennel, Bergesdorf, a což bylo okamené o té vesnici vedle Dobronína, tak se začala jako vydávat dohromady taková zajímavá mozaika, která ale vlastně svůj kořen měla tady na té střední škole, že jsem tu oblast dobře znal, že jsme tam jezdili hrát divadlo, znali jsme ten sál a najednou to skutečně bylo nějaký hrozně jako osobní bodnutí. No. Pojďme se popovídat o Dechovce. V Německu, zvláště u těch sudeckých Němců, vlastně převládá občas názor, že Češi se schválně vyhýbají událostem po druhé světové válce. Když jsi se jako začal věnovat tématu odsunu českých Němců, jaké byly potom reakce v tom okolí? Našlo se třeba na tu Dechovku dost herců hned, dost hereček a další spolupracovníci, nebo si cítili také určité váhání nebo obavy vlastně v tom okolí? Jak to bylo? Naopak, u těch, když jsme dávali dohromady ten tvůrčí tým, herce a dramaturgy a tak různě, tak tam spíš panovalo jako velký nadšení se zabývat tímhletím tématem, což v té době už tak obecně bylo, že vlastně v těch, řekněme, liberálně uměleckých kruzích to jako bylo známo a byl tam poměrně intenzivní pocit, že je potřeba o tom hodně psát, dělat divadlo, natáčet filmy. Ale zároveň samozřejmě proti tomu už tady byla poměrně intenzivní i umělecká kritika na to, že právě je to jenom jako pro umělce, že umělci na tom získávají umělecké body, jo? Nebo že chtějí přinést zajímavý téma a tak ukážou, jaký jsme my Češi byli. A vlastně ten diskurs to trošku házel do... jako se to snaží marginalizovat, vlastně mám pocit, jo? Že sebebičování Čechů je vlastně jenom zajímavost umělecká, no. A my jsme se i proto snažili nedělat to vlastně nijak extrémně konfrontačně, ale skutečně jako vytvořit dějiny toho jednoho prostoru, toho jednoho sálu, jo. Nikoli úplně těch lidí, kteří něco způsobili, ale vlastně vytvořit jako ten sál kulturní, který byl nějakým středobodem obce a on skutečně se postavil díky společnému úsilí obyvatelstva česko-německého tehdy. Vybudoval se kulturní sál s hospodou. A ten byl svědkem té první pováleční tancovačky, kde teda došlo během ní k tomu masakru, která pokračovala kolem 1 hodiny v noci znovu. A nás tenhle ten moment, kdy zmizí z tancovačky všichni chlapi a pak se vrátí, tak nám přišlo, že o tom se to jako dá udělat, že to je něco, co se dá sdílet. Že se někde oslavujete svobodu a najednou zmiznou chlapi a vy tak trochu tušíte, co se děje, nevidíte to, nejste u toho, ale vlastně to všem dojde a... Jako poslední tečku k tomu dala samozřejmě ta dlouhá rozprava zastupitelstva v Dobronině o tom, jestli tam může ten pomník být nebo nemůže. A ta tomu dala jakýsi podivný současný groteskní satirický rozměr té české politické úrovně, o který si mluvil vlastně Wolfgangu na začátku, že jako proč to tam není uvedený na těch oficiálních stránkách, jo, té hlavy. A myslím si, že v této oficiální linii, v té zastupitelské demokracii vlastně to jako plnohodnotně uznaný pořád není, no. Což je zvláštní. Ale naopak ten tlak na té umělecké sféře, ten je jako velký. Už před náma to dělal třeba Miroslav Bambušek, to téma masakru u Písku a tak. A spíš to naráželo, jako jednak myslím, že ty diváci na to šli jako hodně jako na divadlo, jako na intenzivní divadlo, který se odehrává kolem nich všude. A byli díky tomu potom hodně zasažený tím tématem, o kterém ani neslyšeli, jo. Ta Dechovka byla vyprodávaná a vlastně nikde jsme neměli problém s návštěvností, protože si myslím, že ty lidi jsou skutečně vtažený do toho zážitku hodně. Ale ta negativní reakce spíš přišla tady z té jako umělecko-reflexní strany, jo? Že je to prostě příliš jednoduchý si teď říkat, jaký my Češi jsme byli špatný. Takže tam nemáme dostatečně vysvětlený, jako co teď dělali Němci a co to, jo.
My jsme se do tohohle řetězce nechtěli pouštět, my jsme prostě chtěli jako dát zažít tu tancovačku vlastně. Hmm. Podíváme se na ukázku z dechovky. Začíná to právě tím jednáním zastupitelstva a končí to jednou scénou už během osvobození Československa. Rada obce projednala návrh německé strany ke zřízení náhrobního kamene německým občanům, kteří zahynuli na katastru obce po ukončení druhé světové války. Náhrobní kámen by měl být umístěn na obecním hřbitově. Rada obce doporučuje projednat dvě varianty. A to jsou mou Petra, protože jsem si pro vás připravil takovou prezenci. Návrh první, který předložila německá strana, je, aby na náhrobní kámen byla umístěna jména všech, kteří podle německé strany zahynuli na konci druhé světové války a v lokalitě Budínka a poblíž železniční trati Dobrodín-Polná, pokud to tady bude prokázáno. A pak je to druhý návrh. Ne, pardon. To je on. A ten je náš, tedy rady obce. Aby na náhrobní kámen byla umístěna jména pouze těch, jejichž ostatky budou do hrobu skutečně uloženy, bude to prokázáno expertízou plus jedním číslem počet všech ostatních nezvěstných. Rozhodně by tam neměly být jména osob, které byly pohřbené jinde, to znamená v Polné a tak podobně. To je všechno, jak se k tomu staví rada. Zastupitelé samozřejmě ten nákres dostali a já teď k té problematice otvírám diskuzi. Necháme hlasovat ještě jednou. Má k tomu někdo ze zastupitelů něco? Já si osobně myslím, že bychom měli nalézt odvahu podívat se naší minulosti do očí a proto doporučuji přijmout návrh německé strany. Děkuji. Já jsem zcela zásadně proti tomu, aby na tom náhrobku byly jména, který si někdo vycusal z prstu. Podívejte se, tak ať jsou tam napsaný jenom ty, který potvrdí ta expertíza. A já bych pak udělal nějaký jiný zasedání a tam si řekneme, jak to má vypadat a kde to má stát. Ale proč bychom to pro Boha dávali na hřbitov? Zdeňku, protože ti Němci jsou mrtví, tak proto na hřbitov. Vole, mrtví, prtví, tak co teď s tím budeme tady? Vidíte to 70 nebo kolik let? Lidičky! Lidi! Svoboda! Svoboda! Prezentovali jste vlastně dechovku na hodně místech v České republice, ale i v Německu, například v Prémách a už jsme o tom mluvili taky u nás v Mnichově. Jaké rozdíly jste vlastně vnímali vzhledem k reakcím návštěvníků v obou zemích? Četl jsem, že na začátku vlastně si rád taky pozoroval diváky a její reakce. Možná o tom můžeš taky něco říct? No, jasně, ty reakce byly velmi jiný, protože to divadlo není postavené klasicky činoherně,
ale je skutečně to takové jako otevřený tvár pro ty diváky, kteří ten večer přijdou a sednou si ke stolu a stanou se plnohodnotnou součástí toho představení. Jo? Dokonce bych řekl, že to představení je, jakože diváci jsou součástí scénografie. Oni posouvají ty židle, mění se ten prostor z toho zastupitelstva k tomu a ty reakce se velmi, velmi jako odrážejí na tom, jak to představení dopadne. V Praze to bylo velmi přijatý jako dobře, ale vždycky trochu jsem měl pocit, že to je právě přijatý jako téma, jo, hodně. Když jsme začali vyjíždět z Prahy, tak mám pocit, že to víc byl jako pro ty lidi hlubší zážitek v tom smyslu, že jim to bylo, že to víc vnímali po nějaký jako lidský stránce, jo. Asi naprosto zásadní v tomhle bylo, když jsme to hráli přímo v Dobronině, v tom sále. A to bylo neuvěřitelné. To prostě najednou, já jsem to svítil, já u každou tu dechovku skoro z těch 110 repríz jsem viděl. A najednou ty věci jako ožily úplně hrozně moc, dostávaly úplně jiný významy, ale jako hrozně konkrétní, jakoby nabitý životem. I když to byli lidi, kteří už nepamatujou, samozřejmě, tak to bylo v tom sále, byli tam ty dobroninčtí, bylo to součástí Jihlavského festivalu dokumentárních filmů, takže tam byla i taková jako intelektuálně umělecká zaselinka. Ale opravdu, já jsem skoro nemohl svítit, jak se mi klepaly ruce, jak jsem všechno jako prožíval daleko intenzivněji. No a pak to bylo zajímavé v těch Brémách a u tebe v Mnichově, kdy to bylo vlastně stejně intenzivní, ale nějak jako úplně jinak. Tím, jak to je dvojazyčný to představení a mluví se tam částečně německy, tak teďka nastoupily ty titulky pro ty české části v Německu a mám pocit, že ty lidi to prožívali jako hrozně vevnitř, jo. Bylo daleko míň smíchů, daleko míň jako hlasitých reakcí, bylo to celý takový tiší a mám pocit, že to pro ně byl jako v něčem jako inere kolonizírung, no, daleko jako vniternější zážitek a taky jsem z toho byl jako hodně rozklepaný. Nebyl to pro mě žádný prostě festival, zájezd s divadlem na vyhlášený divadelní festival, ale jako úplně, jak kdyby se vevnitř rozsvítilo jako to srdce trochu jinak v tom představení, jo, a bylo trochu jiným způsobem. No. Možná taky mluvíme trochu o tom druhém projektu, je to ten slovo projekt a téma, už jsme řekli, jako se moc nehodí, ale o představení Očití svědek v Národním divadle. Chceš nám k tomu také krátce ještě něco říct? Jedná se vlastně o masakry na švédských šancích u Přerova a samozřejmě je to pro nás i v tom okolí právě těch česko-německých vztahů velmi zajímavý, jaký je ten projekt nebo jaký byl ten záměr vlastně toho projektu. No to téma nebo ta šílená událost se ke mně dostala úplně náhodou, když jsem režíroval jiný představení ve Slovenském národním divadle v Bratislavě a spolupracoval jsem hodně s Ústavem paměti národa jejich vlastně a najednou jsem měl v ruce složku s výpověďma očitých svědků z takzvaného masakru na švédských šancích, který jsem příliš neznal a vygoogloval jsem si ho a na té Wikipedii je popsaný takovým způsobem, že jsem se úplně rozložil a říkal jsem si, že to snad není možný. A začal jsem teda pročítat ty složky, poměrně tlustý. A od té doby se mě to téma nějak hrozně drželo, protože tenhle poválečný masakr byl hodně odlišný od těch ostatních. Jednak byl měsíc po válce a nebyl to tenhle ten jako okamžitě iniciovaný těma rudejma gardama nebo nějakou domobranou. Nebylo to takový, ta první vlna těch naprosto afektovaných, bezbřehých reakcí, msty. Ale byl vlastně měsíc po válce a byl řízený československou armádou kompletně, která se vracela z přehlídky v Praze. Nakolik to bylo náhodný setkání, nenáhodný, do toho se teď nechci pouštět, protože těch teorií je hodně, nicméně dva vlaky, jeden z vojáky československé armády a jeden z uprchlíky vlastně, kteří se vraceli na Slovensko do té karpatské oblasti a byli z Dobšiné, tak se střetli v Přerově na nádraží. A tam byly různý národnosti v tom vlaku, byli to Maďaři, Slováci, Rusové, Rusíni, hodně Němci, tyhle ty ale Karpačtí, kteří tam žili dlouho. No a došlo tam k zaslechnutí něčeho, co mohla být němčina, nebo taky bulenirština, což je to nářečí karpatských Němců. A poručík československé armády, ale té divize, nutno říct, nevím, kolik tam je, která byla OBZ vlastně. Bylo to obranné zpravodajství a byla to taková jako likvidační jednotka připravená vlastně skrz sovětský tajný služby, jako je NKVD.
dostala asi rozkaz, ale možná ho nedostala, možná to byla hodně iniciativa toho Karola Pazura, tak prostě udělala rychlou selekci na nádraží, kdo byl v Deutsche Partei, kdo nebyl, kdo tohle. Vybrala skoro 300 lidí, ale víceméně žen, starců a žen s malejma dětma, protože žádní muži se nevraceli. Ty pokud spolupracovali s gestapem, tak už dávno odjeli někam jinam. A tohle byly jenom vlastně rodiny bez mužů, který se vraceli. Tak skoro 300 lidí vzali a po vlastně takových nočních peripetích je tedy po skupinkách postříleli na švédských šancích. No. A ten případ je jedinečný ještě v jedné věci a to, že ten masakr byl tak rozměrný a celá ta vesnice Lověšice o něm věděla, že prostě se začal okamžitě vyšetřovat. Takže existují okamžitě očitý svědkové vyslechnutí vlastně hned po události. A potom se ten případ vracel, otvíral znovu v roce 47, protože Mezinárodní červený kříž hledal ty pozůstalí vlastně na žádost těch lidí, co se vrátili do té dobšiny, do té karpatské oblasti na Slovensku. A vyšetřovalo se znova a prošlo to jak civilním státním zastupitelstvím, tak vojenskou prokuraturou, kde to měl Anton Rašla na svědomí a tak. A když to hodně zkrátím, tak zkrátka existují tři verze v rozmezí let 45 a 48. výslechů. A je tedy hrozně moc autentického materiálu, na kterým na těch výsleších je navíc i vidět, jak postupně vlastně STB už přebírá moc v tom státě, Beneš už jako vyklízí prostor, poslední demokratický prezident, ministr byl Drtina na ministerstvu spravedlnosti a pak přichází rok 48 a už se to nikdy nedořeší samozřejmě ten případ. A já jsem měl napsaný podle toho filmový scénář, který rekonstruoval ty události vlastně od toho příjezdu do odjezdu těch vlaků, kdy se mezi tím stala tahle věc. Potom jsme měli i seriál napsaný televizní s Martinou Slukovou, který naopak mapoval tu snahu jako dostát spravedlnosti v roce 45 a 48, ale ta eroze právního státu už to nedovolila. No a nakonec se to dostalo do Národního divadla, kde jsme se s dramaturgyní Martou Lipkovou vrátili k těm původním očitým svědectvím. A chtěli jsme vytvořit takovou hodně jednoduchou inscenaci, kdy postava vlastně tak trošku po antickým způsobu přijde na Forbínu a řekne svoje svědectví. A těch svědectví z té skladby si vlastně člověk skládá tu událost, ke které došlo. No ale přišla pandemie, covid a nakonec to dopadlo tedy audiovizuálním projektem pro monitor vlastně, kde téměř celý ansámbl Činohry Národního muzea sděluje takhle blízko, jak my teďka jsme obličejem do kamery, vlastně ta očitá svědectví. Takže vznikl vlastně film. Podíváme se na krátkou ukázku taky z toho. Karol Pazur, 30 let, výslech 16.12.1947 v Ružomberku. Obvinění jsem porozuměl, vinným se necítím. Více nemám co k podotknutí. Ve všem. Víc k věci dodat nemohu. Více nemám co k tomu podotknutí. Víc k tomu nemám co podotknout. Víc nemám k věci, co dodat. Skončil. Přečtěno. Podepsal. Víc nemám k věci, co říct. Víc nemám k tomu, co dodat. Více nemám co podotknout. Víc o věci. Víc nemám k věci, co dodat. Víc k tomu nemám co podotknout. Více nemám co podotknout. Po přečtení je schválně. Více asi nemám k tomu co podotknout. Ostatní si nepamatuji. Nic jiného věci nevím. Nic nemám, co podotknout. Protokol skončený, přečtený a podepsaný. Další vlastně. Víc k tomu nemám co podotknout. Víc nemám k věci co dělat. Víc nemám co podotknout. Nic jiného k věci nemám. Víc nemám k věci co říct. Víc nemám co podotknout. Velmi působivý. Já bych možná ještě měl dva dotazy na konci. Plánuješ něco zase
o tématu, už jsme také řekli, že to nesmíme hodí, o tématu českých Němců, anebo si myslíš, že už je čas se věnovat prostě méně v úvozovkách složitým tématům, projektům, anebo prostě ty to stále láká zabývat se tímto obdobím tak. Já to mám hodně tak, že těch látek a nápadů mám v hlavě hodně a často to potom je realizováno, až když přijde někdo z druhé strany a nabídne mi vlastně, jo, že bych chtěl, abych něco udělal v divadle nebo ve filmu nebo v televizi a vlastně teprve z toho dialogu s tím člověkem se rodí ten další projekt, řekněme. A v tuhle chvíli se myslím víc tak zabývám třeba československýma vztahama, které jsou taky hodně zajímavý a plánují nějaký projekty, nicméně to téma česko-německého soužití mě pořád drží právě třeba skrz Dechovku, kterou jsme obnovili. Hrajeme ji teďka v jiném prostoru na Praze 10 ve Vzletu a chodí úplně jiný publikum a ty diskuze jsou vlastně jiného typu a chceme to udržovat a možná k tomu začít dělat i právě nějaký řízený diskuze o tom tématu. A ten Očitý svědek se ku podivu jako hodně rozjel a jezdí na divadelní festivaly, ale i na filmové festivaly. A já se snažím jezdit s ním a vlastně to téma se taky tak otvírá, jo. Jezdí to třeba i, chtějí to používat učitele jako takovou výukovou pomůcku, tak jezdím na nějaký srazy s učitelema. Teď pojedu dokonce s tím Očitým svědkem do New Yorku, kde se bude promítat. Zároveň v tom Přerově samotným se promítá a vlastně se během těch projekcí vybírají peníze na výrobu zvonů, který by tam měly být takový zvony smíření vyrobený. V Opavě bude projekce s diskuzí, takže vlastně to téma se mě hodně teďka drží krz toho Očitýho svědka. No. Poslední otázka, my to zrovna natáčíme dnes, když vlastně Rusko napadlo Ukrajinu. Velmi smutný den světových dějin. Když se podíváme na Německo, jaké třeba v této souvislosti, jaké Německo by si jako přál v Evropě v budoucnosti? Jakou roli by mělo hrát podle tvého názoru? No, já jsem byl s Německem Angely Merkel hodně spokojen a přišlo mi, že ta role je vlastně úplně přesná, že je to jako určitý vůdčí element v Evropské unii a že dokázala spojit nespojitelné. A trochu mám, jako ne strach, ale mám mírnou obavu, co se teď bude dít a jestli jednota Evropské unie se udrží, protože ty euroskeptický hlasy navázaný na ruskou propagandu, ale spoustu dalších věcí jako jsou hodně silný a hodně intenzivní a mám pocit, že se tomu málo bráníme. Ale vlastně bych si přál Německo silný, Německo, který zvládne imigrační vlnu plně začlenit a Německo, který se zároveň nebojí třeba mít i nějakou vedoucí vlastně vojenskou roli v rámci Evropské unie, no. A tam mám pocit, že je pořád jako velký ostych, který mu všichni rozumíme, ale mám pocit, že pokud se někdo s tím dědictvím vypořádal, tak to vlastně byli Němci a prošel nějakým velkým kritickým procesem mnoha generačním. V Rusku se nic takového se stalinismem třeba nestalo a asi se nestane, ba naopak ta ideologie se tam vrací a je vlastně jako hnacím motorem teďka těch snah obnovit jakousi sféru sovětského vlivu. Takže já věřím v Německo, který bude prostě opravdu silný, ale díky Německu bude i silná Evropská unie a podaří se snad třeba i v partnerství s Amerikou obnovit nějakou sílu celého Severoatlantického paktu. No. Ale to říkám samozřejmě hodně pod dojmem toho dnešního dne, kdy jako myslím, že nic jiného než hodně silná reakce prostě na Putina fungovat nebude. No. Moc si děkujeme za otevřenost a za to, že se zúčastníš nebo účastníš jako našeho přednáškového cyklu. Ganz herzlichen Dank an Jiří Havelka dafür, dass uns seinen persönlichen Blick gezeigt hat auf die Deutschen aus Böhmen und Mähren, auf seine Projekte, auf seine vielfältigen Bemühungen auch zur Völkerverständigung beizutragen und ganz herzlichen Dank auch, dass du dich diesen schwierigen Themen widmest. Das ist, denke ich, für die Verständigung unserer beider Völker, gerade in einer Zeit, wie wir eben erwähnt haben, in der es Krieg in Europa wieder gibt, wichtig, dass wir uns auch unserer gemeinsamen Geschichte widmen. Da gebührt dir viel Dank dafür. Und wir freuen uns auf unseren nächsten Gast, der dann in unserer Reihe wahrscheinlich im Herbst wieder seinen persönlichen Blick darstellen wird auf die
Deutschen steht noch nicht fest, aber Sie werden sicherlich darüber informiert werden. Vielen Dank und alles Gute für die Zukunft. Danke sehr viel für deine Einladung. Danke.